Čauko lidi, dneska si natočíme Farming Simulator 16. Teď jsem si to stáhl, takže už tady máme 18 na našem kanále, takže si uděláme svět. A dneska v tomto díle posekáme a odvezeme tady s naším traktorem tady pšenici. Takže užijte si díl, vemte si něco dobrého, pití, kýdu a užijte si prostě. Když budu stíhat, tak dneska natočím ještě orbu, téhle dvou polí, tady a tam. Když se kouknete, tak máme tady jak máme tu černou tečku a tam jak máme ještě trávený jedno a tady ještě to. Máme jedno klasický, takže to sklidíme, to pole. A pokusíme si tady udělat tady na tom kanále farmu velkou. Snad s tím neskončíme tak brzo jako s tou 18. Před rokem asi jsem začínal tady vydávat videa. Doufal jsem, ale tam ten mobil, na kterým jsem to začínal, tak se mi rozbil, takže jsem natáčel různě z jiných her občas. Ale vracíme se k tomu, k farmě. Sice jiný díl, jiný svět, jiná mapa. Jak se můžeme kouknout, tak i jiný stroje. Ale my to tu vymladíme. To tu prostě tak vylepšíme. Typu, že tohle video bude mít zhruba tak 10 minut. Než tady to malinký políčko sklidíme a odvezem potom naši úrodu do prodejny. Kam to bude chtít. A něco tady k té mapě. Nedají se tady dokupovat zvířata, tam se dali. A nejsou tu tak dlouhý to síto. Tam bylo delší, jsme si sice neukazovali, ale věřím tomu, že to tu fakt vylepšíme. Věřte tomu a pojďte tuhle cestu farmou společně se mnou koukávat. Já se pokusím každý den aspoň jedno video z téhle farmy pro vás udělat. Teď mám školu, chodím do 5. třídy, musím se učit dělat si úkoly, takže nevím, ale budu se snažit každý den vám tady z téhle farmy aspoň jedno video dělat. Takže budu rád, když tady klidně necháte i like nebo odběr. Budu strašně moc rád.
máme plnej kombajn. Tak ho zajedeme vysypat. No, to asi nárvám. To budeme muset takhle. Tak. Vysypat a koukneme se kam teda je. Nechceme, koukneme se kam pojedeme. Pojedeme kousek do praclíku, ale musíme ještě dosekat ten kousíček pole. Ale když to půjde lidi, když to půjde a povedu se mi ještě dostat nějaký čas, tak pro vás natočím dneska i tu orbu těch 2 polí. Vy si to zasloužíte. Tak, máme sklzeno. Teď si zajedeme teda kombajnem, zastroudíme, aby nás traktor přijel vysypat a vypneme, aby jsme ho mohli rozlákat a jedeme teda do toho mlýna. Co se napletu, tak podle mapy by to mělo být tady, někde. Tady, jo. A pak rovně. Ale vidím tady něco svítit zeleně, tak možná to bude ono. Tam zkusíme zajet. Jo, to bude asi lidi ono. Zkusíme to. Tak, paráda, je to ono. Máme vysypané. Připravíme traktora na orání. Do příštího dílu. Jede nám auto. Tak. A potom už bych já lidi chtěl sejít to kukuřici rovnou, takže zkusíme pořídit kukuřičný adaptér na kombajn. Někam si tu dáme vlek. Tady k tomu mamečku. Tady to nebude tak hrozný. Připravíme se teda na tu orbu. A já jsem říkal, když mi ještě dneska vyjde čas, tak to pro vás natočím ještě dneska. Když ne, tak počítejte zítra. Ještě tady to děláme kombajn. Zkusíme ho dát vedle toho vleku. Třeba víc chce.
cestičce. No, dobrý. Tak tohle by bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že jste si video užili. Určitě klikněte na... Dejte odběr, like, klikněte na tlačítko zvonečku a dalšího videjka zatím. Ahoj!